Tak jo, právě se nacházíme u dnešního třetího urbexu. A jdeme do jednoho obrovského opuštěného hotelu. Tak se jdeme koupnout. Neočekávám z toho tady nějak nic extra. Pravděpodobně to bude nějaký squat jenom opuštěný. Jo. Už docela hodně vyrabovaný to tady je. Opravdu brutálně. Místní to tam tady nazývají, že to je hotel duchu. Tam vidím nějaké vybavení, tak se jdeme kouknout. Jinak je to opravdu obrovský komplex. Takže, tak no, to je hnusný pavouk. Já doufám, že tady nepotká nějaký bezdomovce. Ty pozůstatky. Nevím, kam jako první jít, ale zkusím to takhle. Jako fakt, ono to projde jenom narychlo. Fakt tady nic takhle závratného neočekávám. Ale před několika lety to musel být hodně brutální urbex. Policie České republiky. Nevím asi, nejdřív zkusím do toho docela temného sklepa. Výtah. Fuj, taková zima tady. Ty píče. Nějaký už večer. Takže mě omluvte za malinko horší kvalitu, ale já to zvládnu. To je nic. Jo, tadyhle. Jo, jsi tady sám, jo, takže... Což by se správně nemělo. Ale o to zajímavější to bude. Údajně to je opuštěný z toho důvodu, že tady zemřelo několik lidí. Pravděpodobně na otravu. Takže to se zkusím dozvědět. Jak fakt je to obrovský. Ty krásy, tady pokračuju úplně někam. Pryč. Tak jo, jdeme. Snad to nezabloudím nějak extra.
jsou schody. Chovej se slušně. Něco lepkavého tady. Je tady strojovna. Vzduchotechnika konkrétně. A já myslím, že už dál to není potřeba. Tady je co? Zatopená šachta. Já bych šel asi... Mrknu tady... Ty krása. Snad tady jsou policajti, co by tady dělali. Ty krásu, to je auto. Tak to bych načekal. Kurva. Jdeme hore. To je hromada sutina. Takzvaně zpátky do nory. Tady to mám dost na oči. Teď kam? Takže možná taky sem. Ne, sem ne. Jo, teď jsme zpátky tady. Teď mi pomalu nahoru. Co je brutální.
Jestli tady někdo je, jo, tak jsem tady v míru, jo. Počkejte chvilku. Takže jestli to někdo je, jo? A vybavte teda mě tady. Tak mám tady v ruce nůž, jo? Takže... A nebojím se ho použít. Takže přicházím tady v míru. A nechci vás tady nějak otravovat, pokud tady někdo z vás spí. Prostě jsem urbexer, co se to snaží tady projít a... To nějak nedělat problémy, jo? Já to budu opakovat trošku častěji, kdyby náhodou. Snad bude klid. Půjdeme ještě hore. Tak samozřejmě zábradlí všechno pryč už. Jo. Já bych tady to obrovský hotel, který je podle mě mýho odhadu opuštěný tak 20 let. Asi bych se správně měl zeptat, jestli... abych neobtěžil nikoho nahoře ještě. Tak asi to udělám. Tady je další strojovna. Tady je výhled. A to je... To je tak nějak všechno z tady toho hotelu. Jo,
Já už tady nebudu dál otravovat. Já odcházím, jo? Já se omlouvám. Nevadí? Tak jo, tady to je všechno z tady toho hotelu. Teď on tady najdu vstup dolů, někudy. Tak jo, tady to všechno z tady toho obšerního hotelu. Vyšel jsem zdrav a živ, ale je to jeden z těch nejdrsnějších urbexů, co jsem kdy zažil. Popravdě, chvilkama to vypadalo napínavě, ale žiju, tady je to hlavní, takže... No, je tady živo, no. No, takže to je všechno z tady toho hotelu. A děkuji za zhlédnutí a lajky, nezapomeň video sdílet a to. A určitě nedoporučuji do tohohle hotelu chodit, protože jsou tady lehce agresivní pánové a dámy. Ale chápu, vyrušil jsem je, dostal jsem se až tam nahoru. A my teď půjdeme k dalším urbexům, takže... Pro další video dej aspoň 50 lajků.